Dobré odpoledne, zdravím vás všechny z pražského One AV studia z pražské Harfy. Učitel dá zadání, napíše, určí si, dokdy chce ten úkol mít odevzdaný a potom už může sledovat, jestli všichni žáci úkol odevzdali, vypracovali a jak se s tím vlastně popasovali. Když si tady otevřu nějaký soubor, tak ten soubor se nezačne najednou stahovat, nezačne se mi otevírat nějaká další aplikace, ale přímo v okně Teamsu, ať už jsem v aplikaci nebo v druhém prohlížeči. V té aplikaci může buď učitel přímo vyjmenovat cvičení, které se mají tomu dítěti nebo té třídě zobrazit. No a to už je od nás dneska opravdu všechno. Děkujeme vám všem za pozornost a všichni se v té těžké době opatrujte. Na viděnou.